Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám u dnešního rozhovoru. Tentokrát s panem Václavem Němečkem. Ahoj. Zdravím, ahoj, ahoj, krásný den, všechny zdravím. No a protože jsme takhle jako moderně už dlouho různé rozhovory v onlineu, tak se do toho hned pustíme bez nějakých zdlouhavých začátků. A já teda osobně hned na začátku zůstanu stát u jedné věci, protože jaderný fyzik, říká se jaderný, je to tak správně? Může se říkat i jaderný fyzik, ano, ano. A jak se říká ještě jinak? Taky se říká kvantový fyzik, taky se říká fyzik laseru, fyzik optiky, holografie, je celá řada podoborů fyziky, jaderný fyzik. Není úplně moje téma, já jsem studoval sice fakultu jadernou a fyzikálně inženýrskou, ale nebyl to ten jaderný obor, já jsem byl zaměřen na tu optiku, holografii, kvantovou elektroniku, kvantovou mechaniku. Takže úplně jaderný fyzik nejsem, oborově jsem spíš laděný do kvantového pojetí světla, elektromagnetismu a tak. Tak to trošičku zapadáš do toho seriálu Teorie velkého třesku, tam někde s tím Sheldonem Cooperem. To bohužel neznám, vím, že to existuje, ale nikdy jsem to nesledoval do detailu, takže... To nevadí. To měla být poklona, protože to jsou lidé s vysokým intelektem a v určitém rozměru velmi svý, tak myslím si, že to se k tomu hodí. A když jsi mluvil o slově kvantový fyzik, tak já možná na to téma hned do začátku naskočím, protože za prvé je to jako velmi populární téma, všichni buď kvantujou, nebo se bavíme o kvantování, o kvantové fyzice, o tom, co kvantoví fyzici zjistili a tak. Úplně netradičně, jak bys vysvětlil běžnému divákovi pojem kvantum, nebo jak kvanto, nebo jak bychom to řekli, co si pod tím vlastně máme představit? Tak je to několik věcí. To první, která vychází z definice toho kvantový, je postulát vlastně ve fyzice, který vzniknul ve 20. století, a to je to, že energie je kvantovaná. To znamená, není spojitá, protože do té doby se mělo za to, že energie nabývá nekonečně mnoha hodnot od nula do nekonečno a je to spojitá škála. Nemůže být rozdělena na nějaký diskrétní, jakoby oddělený dvě různé hladiny, tři různé hladiny, x různých hladin, které jsou vlastně ty kvanta. To znamená vlastně, pokud se vstoupilo do mikrosvěta a ta fyzika začala být schopná studovat ten nejmenší možný svět atomární úrovně, tak vlastně se přišlo na to, že aby se vysvětlili nějaký fyzikální jevy, je potřeba zavést pojem kvantum. To znamená konečný množství energie, který se dá dělit podle různých úrovní. Je potřeba opustit tu myšlenku toho, že všechno je spojitý, protože když bych to zjednodušeně vysvětlil, tak všichni měříme teplotu, každý den se díváme na to, kolik je stupňů a nikoho nepřekvapí, že jeden den je třeba 10,5 stupně, druhý den třeba 10,9 stupně ráno. A podle běžných měřítek, když budu mít přesnější a přesnější teploměr, tak vždycky budu schopný naměřit třeba 10,11 nebo 10,23 nebo 10,37 a tak dále. Když budu mít na 0,3 místa, tak tam vždycky přidám další platné místo. A v tomhle pojetí vlastně ta teplota třeba od 10 do 15 stupňů bude mít nekonečně mnoho hodnot. Nebude možný změřit jenom 10, jenom 11, jenom 12, jenom 13, 14 nebo 15. To je všem lidem asi jasný, že vlastně teplota takhle funguje. Jenomže vlastně v té kvantové fyzice je to vlastně tak, jako kdyby jsme tu teploty mohli naměřit buď to jenom 10, nebo 11, nebo 12, 13, anebo 15 a nic jiného. A mezi tím nic, prázdno. A to jsou ty vlastně úrovně energie, které vlastně odpovídají těm skokům mezi 10, 11, 11, 12, 13, 14 a tak dále. A to je ta revoluční myšlenka kvantové fyziky. To znamená, že vlastně v tom mikrosvětě ta energie je diskrétní.
dá se rozdělit jenom na nějaký určitý hladiny a úrovni. A tenhle ten postulát, tohleta myšlenka, že to tak může být, se vlastně ukázal platným, protože třeba na tomhle principu fungují moderní lasery. To, že existují ty diskrétní energetické hladiny, to je možný díky tomu myšlence, díky tomu, že se to povedlo fyzikálně, experimentálně vymyslet a vytvořit, a ono to funguje. To znamená, vlastně dojde k vybuzení elektronů na nějakou určitou specifickou hladinu energie a pak zase jenom nějaká jiná další, nic mezi už není, jsou jedna, hladina A, hladina B, nic jiného mezi tím. A vlastně potom, když ty elektrony padají z té vyšší energetické hladiny na tu nižší, tak dojde k vyzáření takzvaných fotonů a to je ten laser, který třeba vidíme nebo jsou i neviditelný lasery. Takže vlastně hlavní věc je v tom kvantování, to znamená rozdělování energetických hladin. Tak to je asi jako úplný tak základ toho, co je kvantum. Moc děkuju. Tak velmi rád jsem si to poslechl, jak to vidí jako fyzik. A člověče, teďka je taková otázka z praxe. Jak tohle, co jsi teďka vysvětlil, můžeme aplikovat do našeho běžného duchovního života? A propos, jakým způsobem my to do toho běžného života aplikujeme, aniž si to možná uvědomujeme? To je skvělá otázka, protože samozřejmě jenom, že celá ta kvantová fyzika a ta teorie kolem toho a celá ta matematika je nesmírně složitá. Z toho vyplývající experimenty nesmírně složitý pro běžného člověka, prakticky neuchopitelný, ale přesto jsou tady věci, který se týkají každého člověka v každém dnu a nějaký hlubší porozumění tomu, jak vlastně teda my jako lidi fungujeme a co máme k dispozici každý den a jak využít vlastně tedy těhle poznatků, že svět je založený na kvantové fyzice, to je hodně na místě. Takže vlastně většina lidí zná ten princip, že když na něco myslím nebo někam směřuju svoji vědomou pozornost, moje myšlenky se upírají tím směrem, nebo i ta vědomá pozornost, tak vlastně tím vytvářím předpoklad k tomu, že mám nějaké vnímání nebo mám nějaký prožitek. A tohle zjednodušeně je v podstatě další kvantový princip nebo princip kvantové fyziky, který vlastně říká, že když chci naměřit nějaký stav nějakého systému, třeba na nějaký energetický hladině, budeme ji říkat třeba A, tak vlastně zároveň, když předpokládám, že ten systém může nabývat tohoto stavu, tak ten můj záměr, že budu měřit tenhle stav na tom systému, vytvoří to, že ten systém do toho stavu přejde. Jinými slovy, jako vlastně pozorovatel, ten, kdo něco měří, člověk, který něco prožívá každý den, ovlivňuje to, co bude pozorovat. Jenom tím, jak zaměří svoji pozornost. To znamená, když očekávám, že něco zažiju, když očekávám, že se něco stane, se to stane. Nebo se to stane podobným způsobem. Bude to jakoby v rytmu toho očekávání. A tenhle ten princip už asi hodně lidí znají a vlastně jenom vlastně je to úplně stejný, jenom převedeno do slova jako do té fyziky. Jo? Takže vlastně, když něco čekáte, někam na něco se zaměřujete a teď je důležitý říct, na jaký úrovni to čekám, protože jeden rozměr je vědomá mysl, to znamená, že si sednu a začnu vědomě na něco myslet a uvědomuju si, kam svoji pozornost směřuju, což je pořád jenom jedna část kapacity člověka, jeho pozornosti a mysli. Pak je tady mysl podvědomá, taky se říká nevědomá. A to je vlastně ta část, kterou já si v tu chvíli neuvědomuju. Takže vlastně většina mojí energie a většina mojí pozornosti vychází z toho, na co je zaměření moje podvědomí, moje podvědomá mysl. A až když spojím vlastně tu vědomou a podvědomou mysl do jednoho celku, tak vlastně můžu tou vědomou myslí směřovat celou tu podvědomou energii tam, kam chci, kam potřebuju, kam mě to volá. A tehdy dochází k tomu kvantovému skoku, té kvantové změně a změní se ta realita, kterou prožívám. Tak nevím, jestli to takhle dává smysl.
Určitě, a ty jsi se dotknul teďka tématu mysli vůbec jako, já to teď zkusím rozvinout, jo, myšlení. Spousta lidí na něco myslí, něčím se zabývá, neustále celý den, běží nějaké myšlenky. Ono je to asi zajímavý jako fenomén, protože v tom, řekněme, duchovním světě existuje spousta lidí, kteří se snaží tu mysl jako kdyby vyčistit, jo, jako aby tam nic jako nebylo. Někteří lidé se snaží ji nechat být a jenom jí vlastně pozorovat, ať si dělá, co chce. A potom třetí skupina pravděpodobně někde osciluje v něčem jako mezi. Jak s ní pracuješ ty a jak to vidíš ty? No, to je zajímavý, protože záleží vlastně od toho záměru, který vlastně mám. To znamená, ten záměr definuje to, kam se to bude vyvíjet, ta moje prožívaná realita. Takže pokud, já si můžu použít ty tvoje náměty, pokud používám svoji vědomou pozornost tak, že pouze pozoruju myšlenky, tak rozvíjím schopnost uvědomování si myšlenek nebo vnitřních prožitků a vjemů, což je skvělý. To je vlastně meditační praxe, pozorovat svoji mysl a všechno, co se ve mně děje. A to je vlastně taková esence nebo absolutní základ na duchovního růstu, protože díky tomu rozšiřuju svou kapacitu uvědomění toho, co se ve mně děje, a díky tomu všechny ty věci, o kterých ještě nevím, že ve mně jsou a dějou se ve mně, a jsou to i nevědomí myšlenky a různý pocity a traumata a zranění, tak já si je budu schopen lépe a lépe uvědomovat díky tomu, že jsem začal jakoby profilakticky zvětšovat tu svoji vědomou pozornost, tu schopnost si uvědomit. Proto vlastně je to základ většiny duchovních učení. Je prostě tichá meditace, založená na tom, že pozorujeme ten vnitřní jevy a vlastně se k ním nepřipoutáváme a zároveň jim neklademe odpor. Tak to je jako jeden rozměr. Pak je druhý rozměr. Některý lidi se snaží myšlenky nemít nebo je úplně vypnout, mít úplně prázdnou mysl, což já spatřuji jako zajímavý v tom, když ten stav nastane spontánně. To znamená právě díky té meditaci, pozorování sebe sama, vnitřních vjemů a počitků, se ta mysl zastaví. A už jsme v tom čistým, prázdným tady a teď, kdy se dotýkáme vlastně té samotné esence toho bytí a podstaty vědomí, kde cokoliv je řečeno, cokoliv je namítnuto nebo popsáno v mysli, už nás vlastně odklonilo od toho čistého prožitku, který je nepopsatelný a dá se jenom prožít. Nic jiného se s ním udělat nedá. No a ta třetí část, nebo tak, jak to pojímám já, k té tvojí otázce, je, že vlastně já víceméně kombinuju všechno tohle dohromady. Protože pro můj běžný každodenní život a všechno, co se v něm děje, spatřuju, že všechny ty části jsou potřebné. Jsou momenty, a i v mojí denní praxi je, kdy skutečně jenom sedím a svojí mysl pozoruju, abych dokázal třeba sám sebe víc poznat, porozumět svým motivacím, rozpoznat něco hlubšího, co se právě vyvírá z toho nevědomí a víc porozumět tomu, co konkrétně třeba potřebuju nebo kam v životě ve skutečnosti chci směřovat k nějaký otázce, tak určitě praktikuju toto a ten stav bez myšlenek se sem tam spontánně vytvoří a je to krásný okamžik, jenom prostě tak být v úžasu toho tady a teď, kde už nic nechybí. No a současně ta třetí část, jak s tou myslí pracuju, je vlastně změna těch podvědomých myšlenkových vzorců, protože vlastně to podvědomí je to určující v našich životech a má obrovský smysl vlastně mu poznávat, zjišťovat, kde vlastně jsou ty podvědomí myšlenkový vzorce, řekněme, nevhodný v tom smyslu, že už mi jako neslouží nebo spíš mi škodí. A tehdy já vidím obrovský smysl v tom je přetvářet, aby vlastně to moje podvědomí bylo nastavené tak, jak si prostě vědomě já přeju, jak já chci žít, tak abych měl vlastně jako podporu
těch podmenových vzorcích, než aby s nima musel bojovat. Mám pocit, že se tě mám zeptat ještě na jednu věc, aby jsme to zkusili jako tak trošku ještě osvětlit, možná zarámovat. Mluvíš o vědomí, podvědomí, o mysli. A já teďka položím otázku. Jak to vnímáš? Je vědomí, řekněme, něco, co je, má energetický přesah těla, myslím toho fyzického, a je to teda něco i hodně energetického a část mysli je jenom komponenta vědomí, která je svázaná třeba s fyzickým tělem? Jakým způsobem ty tyhle ty pojmy, jak s nima pracuješ a jakým způsobem je v tom svém, jako kdyby, vlastně se mi chce říct až jako myšlenkovém pohledu nebo postupu, jak je máš, jako, jakým rozumíš? Nebylo to moc složité? To je jasná a skvělá otázka, protože mnoho lidí, já ještě než začnu odpovídat, tak ještě k tomu jako dodám, že vlastně ta otázka je dobrá proto, že vlastně mnoho lidí sebe sama zaměňuje za tu mysl. Mnoho lidí vlastně se domnívá, že to, jak myslej, jak jim naskakují ty myšlenky a různý ty postoje a názory, že jako vlastně to jsou oni sami, že to je vlastně určuje. Jo, takže mám na něco nějaký názor nebo postoj k něčemu, tak vlastně mnoho lidí se naprosto nevědomě stotožňuje s tou svou myslí, protože vlastně do jistý míry jim to dává pocit nějaký jako fixovaný identity, kterou ta mysl je. Jenomže v mém pojetí a tak, jak já chápu mysl, je to skutečně jako část mojí bytosti, která je mnohem větší a ta samotná esence je pro mě to čirý vědomí, to zhmotnění na úrovni těla, na úrovni emocí nebo vitálního těla a na úrovni fyzického těla. To jsou prostě takové základní části toho vědomí, který má několik sfér a úrovní. A tyhle ty tři, které jsem jmenoval, jsou samozřejmě ty nejběžnější. Běžný člověk se s nima velmi snadno identifikuje. Takže když si sáhnu tady na ruku, tak vlastně moje vědomí vytváří vjem, hele, fyzické tělo. Jo, fyzické tělo. Když cítím hněv, tak vlastně to vědomí takzvaně kolabuje, se říká, vytváří kvantovou událost, prožívám hněv, prostě prožívám emoci. Prožívat emoci není to stejný, jako se dotýkat fyzicky svojí ruky. A stejně tak prostě můžu mít nějaký myšlenkový názor nebo postoj, třeba jsem na někoho naštvaný. A to je, kdy to vědomí kolabuje do myšlenkového procesu přemýšlení, odsuzování, posuzování, klasifikace a tak dále. Takže ta mysl je pro mě podmnožina. Jo? Je to vlastně jako hierarchicky nad emocema, vitálním tělem a vitální tělo vlastně řídí procesy fyzického těla. A ještě na to myslí je další úroveň, takzvaná supramentální nebo nadmyslí nebo nadmentální. Mnoho lidí tuhle tu mystickou rovinu nazývá duší, někdo duchem. Ta terminologie je samozřejmě hodně osobitá. A zkrátka jsou to nějaké naše části, kterou můžeme se s ním stotožnit. To vědomí může prožívat i tu nadmyslovou část. A to je prostě dotek intuice, najednou prostě spontánně nás napadne něco naprosto nesouvislého. Ta běžná mysl je vlastně pořád orientovaná nějak v tom prostoru a čase, jo, a reaguje na to, co se děje kolem, nebo na to, co se stalo, nebo na to, co se stane, když to supramentální je najednou úplně něco jiného, jo, úplně jako z jiné sféry. Takže pro mě je to určitě část, která ale hraje významnou roli, v tom, jakým způsobem se nám v životě daří. Protože pokud se svou myslí stotožňujeme příliš, tak vlastně i mnoho jiných jako částí toho vědomí třeba nedostává tolik prostoru. Prostě typicky mnoho lidí prostě hodně přemýšlí, analyzuje, neustále přemítá a vlastně úplně zapomínají na to, že mají fyzické tělo. A že fyzické tělo je jako hrozně fajn jako v něm být a prožívat ho. Nebo mnoho lidí třeba úplně zapomíná na svoje emoce a ani neví, jako, co to je milovat. Neznají ten prožitek. Jo? Když dlouho nikdo není v kontaktu se svým jako emocionálním tělem, tak jako říká, neumím milovat třeba, jo? Typicky v partnerství vlastně dojde k takovému ochlazení. Ale to jenom proto, že
vlastně jsme příliš dlouho byli ve své mysli, která nás zavedla jakoby tou pozorností, jo, do toho světa virtuálního, který se tváří jako hrozně reálně, ale ve skutečnosti je často dost fiktivní. Já bych si, Václave, ty otázky, které teď byly spojeny právě s emocema a takhle, tak bych si ještě schoval, jo? Ale jak jsi zabrousil do té, řekněme, technického vysvětlování, to je velmi zajímavé, jo? Protože ty jsi zařadil tělo, teď budu to jako lehce parafrázovat, jo? Zařadil si tělo jako podmnožinu vlastně v mysli. A já ti, člověče, celou dobu, co jsi o tom mluvil, jsem nad tím přemýšlel. A vlastně asi to dává smysl. Protože teď jenom proč, jo? Já jsem začal přemýšlet nad hmotou obecně, jo? Šáhnu si na své tělo, cítím hmotu. Ale vlastně technicky, když se, aspoň jak já, tak já čtu ty studie různé, tak když se podívám do hmoty, tak ty vzdálenosti těch částic jsou tak obrovské, že tam vlastně jako technicky, jako z pohledu hmoty, by tam jako skoro nic být jako nemělo. A tak vlastně přemýšlím, jestli teď se nevyjádřil k tomu tak, že tělo, hmota, je vlastně součástí mysli proto, že je to tak jenom myšlenka, protože je to vlastně energie. Není to příliš odvážné? Já si myslím, že ne. Mám pocit, že každý má nárok a je přirozený mít prostě svoji interpretaci světa a chápání. A je to tak zdravý a musí to tak být. Jo? Je nás, právě si mi vytvořil. No, 7-8 miliard a věci, o kterých si tu povídáme, jsou, řekněme, poznatky, na kterých se shodlo hodně, řekněme, vědeckých kapacit, tak, jak je nazýváme, ale stejně každý si potřebuje odnést to svoje porozumění, jak teda, jo, jak jako to uchopit. Takže vlastně v tom mým pojetí vlastně, že jo, mnoho lidí říká, mysl je spojená se s tělem, to je typická věta a v obráceně. Jo, jenomže jak? To je ta otázka. Jak teda může být mysl spojená s tělem? Odpověď je velmi prostá. Jediný možný způsob, jak mysl může být spojená s tělem, je skrze vědomí. Žádná jiná možnost není. Protože mysl je nelokální. Mysl prostě, já si nemůžu ohraničit svoji mysl. Jak? Kde končí, kde začíná? Prostě myšlenkový prostor je jako opravdu obrovský, neomezený. Zatímco fyzické tělo jako má dost jasné hranice. Takže jako říct si, no tak jako, jak může mysl být spojená s tělem, když jsou to vlastně dvě dost úplně odlišní jako entity. A takže jako jediný dobrý, moudrý vysvětlení je, že je tady něco vyššího, co všechno spojuje dohromady, a to je vědomí. A to vědomí má možnost prožívat tělo, má možnost prožívat myšlenku, má možnost prožívat emoci, nebo má možnost prožívat všechno najednou, jeden okamžik a vlastně spojit to nespojitelné, to zajišťuje vlastně vědomí, jo, což dává vlastně asi ten nejlepší smysl. A k tvému námětu toho, že vlastně ta hmota jako taková ze své podstaty není hmotou, že je to ve skutečnosti zhluk atomů, molekul, který jsou vlastně, když se to změří dost daleko od sebe, takže tam vlastně nic není z větší části, kdyby se to vzalo v nějakém jako objemu kubickým třeba. No, tak vlastně to jako potrhuje to, že ta struktura té hmoty má nějakou zase konečnost, která se opřádá o to, aha, takže tady je konečnost té hmotě, to znamená, musí být konečnost těch kvant, té energie. A vlastně to, že já něco fyzického vnímám jako něco třeba pevného, no tak to je vlastně jako to, jak to vyhodnocuje to vědomí. A to, jak vyhodnocuje vědomí, je, že k tomu používá mysl, která dává věcem význam. To je úkol mysli, nebo jeden z úkolů mysli je, že vlastně vytváří význam. Takže prostě opakovaný zážitek toho, jak, co znamená cítit ruku, mysl vytvoří, jo, to je dotek ruky. To znám, to je dobrý. Jo? Ale těžko soudit to, když se třeba narodí malý dítě, jak vlastně, jako když ještě nemá tu mysl rozvinutou, jak jako prožívá dotek třeba. Jo? Úplně jinak pravděpodobně.
úplně jako nějak třeba mnohem niternější, úplně se to dotýká, jo, ty esence jeho bytosti, vůbec tam není ta mysl, která nějak to interpretuje ten dotek a nějak jako vyhodnocuje. A to ještě má to malý mimino hodně času, než se to vytvoří. Souhlasíš s tím, že to, co s člověkem nebo s lidma v životě cloumá v jejich životech, tak nejsou vlastně ani ty myšlenky, ale ty emoce, které ty myšlenky buď vytvářejí, nebo doprovázejí. Vnímáš to tak, nebo jinak? Jo, jako do jisté míry, jo. Záleží, jak to konkrétně myslíš, co s lidma cloumá, jestli je tam nějaký třeba vnější spouštěč, třeba příklad nějaký člověk, který je někomu nepříjemný, opakovaně ho to jako popouzí, jo. A nebo jestli vlastně jako obecně je tam jako ten princip toho, že není ani vnější spouštěč a je to prostě člověku jako samotným. Jo? Já to myslel tak, že když vnímám to tvoje dítě, o kterém jsi hovořil, ono se prostě narodilo, někdo se ho dotknul. To, že to prožívá pravděpodobně jinak, je, že ono nepoužívá, a teď se držím tohoto života, jo, žádný naučený vzorec pravděpodobně, kterým by si vytvářel určitý emoční zážitek, který by mu říkal, jak se má cítit. Mm-hmm. A tak jako jenom přemýšlím nad tím, jestli náhodou my, když místo toho, aby jsme řekli tady toho člověka, který teď vedle mě mluví nebo mi něco říká, necítím se úplně dobře, tak já vlastně pomocí těch emocí nejenom jako ošahávám trošku ten svět, ale vlastně neustále se rozhoduju, jak ten život dál odvinu. Jako kdyby rozhoduju se o tom, jakým způsobem to budu dál jako tvořit. Takový mám já pocit. A proto vlastně se ptám, jak vnímáš souvislost mezi tou myslí a těma emocema a jakým způsobem to třeba kombinuješ, nebo případně i co by si jako doporučil, jo? Nějaký svůj přístup, který funguje, protože my jsme se bavili o kvantování, bavili jsme se o tom, že vlastně asi se bavíme i o tom, že můžeme ten život vlastně ovlivnit, tvořit. My jsme vlastně ten tvůrce. Tak jestli to takhle můžeme. Jo? Možná jsem to teďka zkombinoval všechno dohromady. Dobrý, já se orientuju. Jo, mně přijde dobrý navázat tím posledním. Jako, co to vlastně znamená být tím tvůrcem svého života? Tak, to může mít samozřejmě celou řadu rovin. Ale v konotaci toho, o čem mluvíš, kombinace mysli a emocí, je vlastně skvělý jako říct, že pro mě tvůrce života je takový člověk, který vlastně dokáže si uvědomovat svoje emotivní reakce na vnější okolí třeba nebo na nějaký situace, který se mu děl, a je schopný vlastně tu emoční odezvu ne potlačit, ne jako jí vlastně jako zadupat, ale vlastně jako zároveň prožít takovou, jaká je přirozeně, ale takovým způsobem, že ji vlastně ztransformuje a v té dané situaci rovnou jako pochopí nějaký svůj přínos a příležitost k růstu nebo k rozvoji toho vědomí, že pro někoho by stejná situace byla, řekněme, zraňující a uzavírající, ale pro tvůrce života by vlastně byla příležitostí. Aha, zažil jsem něco, třeba to je nepříjemný, nebo bolestivý, nebo nerozumím tomu, nebo je tam nepochopení, ale zároveň mě to někam dává nabídku se jako rozvinout. Je to třeba o tom milovat víc sám sebe, mít rád víc tu svoji emoční reakci, nebo třeba toho druhého člověka, který mi to jako vlastně spustil. To je pro mě tvůrce života. Vlastně vytváří ten budoucí vývoj nějakým způsobem daleko vědomější, ne na základě toho automatismu, což má většina lidí. Prostě přijde emoční reakce a oni zůstanou víceméně už jenom u té emoční reakce. Takže když přijde stejný spouštěč v budoucnosti, reakce je stejná. Jo. Takže to je pro mě tvůrce života a to spojení mysli a emocí a to, jak já to vlastně uchopuju, je právě to využívat vlastně toho poznatku, že aha, takže všechno si to můžu uvědomovat,
ty souvislosti, jak vlastně vznikla ta emoce, s čím je spojená, protože vlastně, když se cítím, jsou jenom dvě možnosti, proč se člověk cítí dobře, anebo špatně. Jenom dvě varianty. Buď to jsem si vzpomněl na něco ošklivého, je to něco z minulosti, co se mi aktivovalo, a tak můj emoční stav přechází do nepříjemného, smutného, nevím, depresivního stavu, anebo svou myslí jsem se zaměřil na nějakou jako fajn budoucnost, hezkou budoucnost, a najednou můj emoční svět se přetváří podle toho, jak mám zaměřenou tu mysl do budoucnosti, nebo obráceně, můžu mít mysl, svou pozornost zaměřenou na něco negativního v budoucnosti a zase se cítím z toho špatně. Jo? Takže vlastně minulost a budoucnost jsou takový jako dva momenty, které nás buď to jako vedou do dobrých pocitů, anebo do špatných pocitů, nebo negativních pocitů. Hmm. A to je ta schopnost vlastně si to uvědomit. Aha, takhle vlastně funguje to emoční vitální tělo v člověku. To znamená, jako tvůrce svého života si to můžu celý všechno uvědomit a v ten daný okamžik, i když prožívám třeba negativní emoci, si říct fajn, dobře. Ale co já vlastně chci, co si přeju vlastně ze svého srdce a jak mám teďko jednat z toho srdce, i když je to třeba je krajně nepříjemný a bolí. Takže takhle to nahlížím. Nevím, jestli je to dostatečná odpověď. Jo, určitě. Mě to ještě dalo takovou podotázku, jestli bys třeba doporučil, nebo jak to vidíš, jestli si po takovém zážitku, když projdu nějakou emocí, ještě třeba nepoložit otázku, co tě to vlastně jako může učit, jo? Co si z toho vlastně jako můžeš vzít. Protože jak jsi použil v určitém jako prostoru toho svého vyjádření, si říkal, někdo vlastně projde nějakou emocí, moc nad tím, jako teď to parafrázuju, jo, přejde do nějaké další emoce a to se vlastně může jako třeba klidně opakovat a takhle prostě jede. Ale ve chvíli, kdy jsem tvůrce toho života svého, tak já vlastně můžu zcela vědomě říct, člověče, teď se cítím takhle, co mi to vlastně jako přináší, co mě to vlastně jako naučilo. A vlastně v tu chvíli já už nejsem stejný, já se vlastně jako vyvíjím. Rozumím tomu správně? Přesně tak. Ta reakce na tu třeba stejnou emoci nebo stejný podnět nabízí možnost reagovat jinak, novým způsobem, tvůrčím způsobem. A to je ta evoluce vlastně, kterou každý má jako v každém okamžiku k dispozici. Takže buď to budu nevědomý, zareaguju vlastně automaticky tak, jak jsem zvyklý, protože moje podvědomí to už zažilo hodněkrát, takže je to vlastně stejný a je z toho nějaká lavina nebo řetězec myšlenkových postojů, návrhů, jo, a emočního nějakého jako směru, anebo jsem víc bdělej, jsem víc přítomný a řeknu si, tyjo, už je to tady zas, přeju si to ještě dál takhle jako opakovat, ano nebo ne, prostě, jo. A to ponaučení vlastně by mohlo být to, že budu mít ochotu v tu chvíli si úplně upřímně nalejt čistýho vína a zeptat se, jaká je ta ryzí pravda právě teď, ta moje ryzí pravda právě teď, o mně, nebo o tom okolí, co je tam to úplně, jo, to jednoduchý, čistý. Na úrovni mysli, na úrovni emocí a na úrovni těla, instinktu. Jo. Když se spojí tyhle ty tři úrovně, tak najednou vlastně z toho je taková, jako já řekl, integrální pravda toho, co tam je fakt přítomný. A když jsem schopný tuhle svoji pravdu jako spojit, prožít, vyjádřit, tak jsem se vlastně jako posunul, protože jsem vlastně do toho celého vědomí jakoby obsáhnul nějakou jako minulou věc, která se dřív děla nevědomě, automaticky. A já najednou jsem řekl dost, co tam všechno je a vlastně vypnu to. Nebo ubere se vlastně ten náboj z té přirozené automatizované reakce. Vlastně emoce jsou vlastně obrovským požehnáním tím pádem pro život, protože ve chvíli, kdy s nima správně pracujeme, tak jsou vlastně opravdu navigátorem, jak můžeme pracovat. Přesně tak, to si řekneme. Jsou skvělí v tom, že když se objeví, tak vlastně jako něco skutečného se děje. Když se neobjeví, tak se nic moc neděje. A mnoho lidí to vlastně jako trošku schazuje, jo? Jako chtějí být neutrálu a ty emoce neprožívat. Jako je to hezký, ale v mých očích i tak, jak ty říkáš, souhlasím s tím,
jako se moc nevyvíjí nebo nedávají prostor k tomu jako sebe víc poznat a umožnit sobě ten růst. Jo. A ta neutralita, řekněme, to, že už se mě před tolik věcí třeba nedotkne a pořád je mi dobře, je prostě stupeň evoluční, do kterého se samozřejmě jde postupně vyvíjet. Ale je k tomu potřeba ta autenticita a ochota ty svoje emoce vlastně jako se jim otevřít v těch daných situacích. Protože vypovídá něco pravdivého. Jakákoliv emoce je zároveň jakoby poslední vrstvou toho dotknout se jako mýho nitra, jo? Každého člověka, prostě toho velmi citlivého já, který každý v sobě nosí. No a tohle téma je samozřejmě fajn vůči sobě, jo, ale za tebou je figurka nebo figurky vlastně partnerů, pokud bych to tak řekl. A vlastně ty se věnuješ, řekněme, jako partnerskému tématu. Jo? A taky. A chtěl říct, že tam ty emoce asi vůbec jako v dialogu, v komunikaci, v životě s někým, jo? Nebo jako jo, někdo žije vedle sebe a někdo chce žít s někým. Tak je to v tom třeba taky vnímám jako rozdíl, tak ty emoce tam a to zvládání nebo vůbec jako práce s těma vlastníma emocema, to bude asi alfa a omega takového tvoření krásného vztahu. Určitě, určitě. Vlastně partnerský vztah je úžasné místo. Já považuji za jedno z nejlepších míst, kde se člověk může obecně, osobně a spirituálně rozvíjet nejrychlejš a nejautentičnější. Protože vlastně ten partner, partnerka, který máme vedle sebe hodně času, každý den, je nám většinou tak blízko a tak moc vlastně zažije tolik věcí s náma samotnýma, jako žádný jiný člověk. Jdete do práce, tak jste tam nějaký počet hodin a řešíte jenom nějaký určitý věci s těma lidma. Takže řekněme ta příležitost v tom někam se jako člověk rozvinout moc není. Je to spíš na té profesní rovině. O to tam v té práci jde. Ale v partnerském vztahu, kdy spolu zažíváme, že jo, spánek, milování, vstávání, jídlo, nemoc, prostě těžkosti, depresi, radost, štěstí, nadšení, lásku, všechno. Všechno vlastně, co má člověk v sobě vnitru, o to se vlastně přirozeně, i když chce nebo nechce, dělí se svým partnerem nebo partnerkou. A díky tomu vlastně vzniká prostor k neuvěřitelným jako příležitostem jakoby ty interakce těch nevědomých částí. A to my vlastně jako vidíme za poslední roky, se hodně věnujeme partnerství už mnoho let a vidíme, jak když partneři uchopí ten partnerský vztah jako příležitost k obrovskému rozvoji, jak se moc rychle posouvají jako lidi. Úplně jako mílovýma krokama oproti těm, kteří třeba, jak ty říkáš, ve vztahu jsou jenom vedle sebe, ale vlastně není tam ta intimita. Není tam to sdílení sebe sama. Jo? Není tam to propojení nebo ochota se propojit. Tak tehdy ten vztah je takový jako formálnější, nudný a o nic moc se tam asi nemůže dít, ale jakmile se ty lásce a tomu poutu prostě lidi otevřou, a mají ochotu vlastně skrze to zrcadlo toho partnera, partnerky vlastně vidět do sebe, tak to je katalyzátor neuvěřitelný evoluce a rozvoje jako na všech úrovních, spirituální, emocionální, mentální, no prostě neuvěřitelný. To je jako katalyzátor pro mě jako největší. Obecně i tak se říká, že jo, existují tantrické učení, které vlastně jsou staré tisíce let, a ty sami tvrdí, že vlastně je to nejrychlejší cesta k osvícení je vlastně skrze intimní prožitek s druhým pohlavím prostě, jo, protože prostě tolik věcí se tam jako propojí, jo, a ta protistrana je vlastně jako takový jako klíč, který zapadne jako do té nevědomí části mě samotného. Když to jsem jenom sám, tak nemám ten klíč, nemám tu protistranu, takže jako si uvědomuju jenom něco. Můžu si uvědomit něco. Ale když přijde ta protistrana, která mi jako aktivuje všechno to, co nevidím, všechno to, co si neuvědomuju, najednou jsem s tím konfrontovaný a zpočátku tomu třeba nejsem schopný porozumět, tak to je nějaká. To věřím, protože těch příběhů znám určitě několik, tak jak to popisuješ, jakmile ty
dva protipóly v určitém směru na sebe, do sebe zapadnou, tak se dějou divy. To se dějou divy a je právě ve hře potom strašně moc věcí. Úplně nejčastější je to, že vlastně lidi v partnerských stazích nežijou sami sebe. Velmi často, jako v prvním přiblížení, vlastně nevědomky kopírujeme naše rodiče. Jo, jako to, jak se chovali v těch stazích, jak se vztahovali k tomu druhému pohlaví, tak typicky muži kopírují svý otce a ženy kopírují své matky. A vlastně, to je zachování života. Že? Život potřebuje pokračovat, tak vlastně to vymyšlené bude skvěle, takže tak, aby to mohlo pokračovat, tak abych něco měl, tak přijmu tu repliku mých rodičů, aby to mohlo pokračovat aspoň nějak. A do toho přináší každá duše svoji inovaci a vědomí, aha, tak moje duše, moje srdce chce žít v lásce, v harmonii a teď prostě ty nevědomí vzorce, které jsou přijatý, mě vedou k tomu, abych se hádal s tím druhým partnerem, obviňoval a utočil na něj, ježišmarja, to nemá s láskou a harmonií vůbec nic společného. A tehdy nastává jako ta příležitost říct si, dobře, tak co z toho jsem já, co z toho chci žít já a postupně vlastně ty nefunkční starý postoje, názory o tom druhém pohlaví, o sobě, o tom, co je možný ve vztahu, o tom, co je láska, o tom, co je vztah, co je sexualita a tak dále, začít otvírat a objevovat a vlastně ponechat si jenom to, co je v souladu s každým člověkem, aby mohl žít vlastně naplní, aby mohl být celý v tom vztahu. Tak to je jako nejčastější rovina, je, že lidi vlastně nežijou sebe, ale žijou svý rodiče a vlastně nevědomky požadujou od toho druhého partnera, aby hrál vlastně to opačný pohlaví jako toho svého rodiče, čili muži vlastně podvědomky si nejdřív najdou partnerku, která reprezentuje něco z jejich matky a obráceně ženy si nachází jako nevědomou reprezentaci svého otce, aby mohli vlastně pokračovat v těch stejných věcech jako ten jejich předchozí rod. Takhle ten život funguje, ale nabízí i tuhle tu možnost, přinést tam tu duši, přinést tam tu svobodu a říct, dobře, je tohle pro mě dobrý, je dobrý v tomhle pokračovat, nebo ne. Jo. Ale vyžaduje to práci, vyžaduje to prostě odhodlání a chuť neustále se jako vyvíjet, neustále vlastně jako bourat takový jako neviditelný hranice toho sebe sama, otvírat se vlastně do té větší a větší lásky. A upřímně, málo lidí je toho ochotno a schopno. To je pravda. Jo, proč to přináší? Protože, pardon, protože to přináší jako skutečnou transformaci sebe sama, jo, když se otevřu. Omlouvám se, že jsem ti skočil do... Ne, v pořádku. Já totiž jsem přemýšlel nad tím, co říkáš o vztahu a vlastně došlo mi, že jestli mi náhodou, nebo lidé vlastně ve vztahu hledají porozumění od druhého a vlastně ve vztahu by měli nalézt hlavně sebe. A no. Tím pádem ten vztah vlastně začne fungovat. No přesně tak, to je totiž ten klíč. Jo? Dokud vlastně nemůžu být plně sám sebou a cítit se fakt dobře a svobodně v tom vztahu, tak ten vztah prostě je slabý, jakoby je málo zajímavý. Nejsme tam jako kdyby celý. Jsme tam jenom pro nějakou část. Aby tam bylo, budu tě milovat jenom když. Když budeš takovej nebo taková. A jakmile budeš jiná, tak už to není nic pro mě. Jo? A tam je vždycky jako ta hranice toho. Dobře, tak mluví teďko jako vlastně nějaká moje zraněná část, která potřebuje nějaký jako meze toho druhého, anebo je to skutečně přání mojí duše, že já chci žít ten vztah takhle. A většinou se samozřejmě to dá rozlišit tak, že pokud vlastně to moje přání mě víc otvírá a přináší vlastně ve mně víc lásky a víc zdrojů, o který se rád dělím a dávám i tomu druhému, tak je to vlastně ta smysluplná cesta té evoluce a rozvoje. Pokud je to v obráceně, že prostě mě to zavírá a omezuje, tak určitě stojí za to vlastně to hodně přehodnotit a říct si, tyjo, kde jsou ty moje limity a kam mě ten vztah zve, do jakých jako dosud nepoznaných částí mě to zve, jaký zranění typicky se mají uzdravit. Vlastně v tom partnerském vztahu je
obrovská příležitost uzdravit svoje zranění, jo, kterých je prostě ohromné množství, jsou uložený vlastně v tom nevědomí a setkání s tou opačnou polaritou vlastně všechno jako postupně otvírá. Jo. Takže skutečně jako milovat a být ve vztahu je jednak dovednost, je to umění a zároveň je to kapacita, kterou člověk potřebuje se jako rozvíjet a učit. A ne každý jí má, a já to úplně jako respektuju. Nejsme všichni stejně schopní milovat a otvírat se. Každý jsme prostě jiný, ale určitě to za to stojí. No, je to zajímavá cesta. A když jsme mluvili o tom partnerství, jestli to můžeš sdílet, co je to, co jsi objevil za dobu svého vztahu, co tě, řekněme, jako úplně jako proměnilo. Víš, jakože nějaké to svoje jako esenciální poznání. Mm-hmm. Ano, určitě je to to, moje schopnost vlastně se do toho vztahu odevzdat. A typicky pro muže tohle je téma, jako odevzdat se do toho vztahu, odevzdat se té lásce, jo? Vlastně dát svůj život, jako dát svůj životní směr, že prostě miluju svoji ženu a vlastně jdeme spolu tím životem. Jsme jako my dva. Jo? Že to není jako jenom formálně, že jdou lidi a uzavřou manželství, ale že to má hloubku a že to má fakt sílu a že to má jako smysl, že zrovna my dva, který jsme jako v lásce spolu v tom životě jdeme, jo? A něco spolu tvoříme. Tak třeba tohle změnit vlastně z toho, jako, řekněme, čistě sebestředného mužského zaměření, že já prostě mám nějaký svůj život a chci v něm to a to zažívat a prostě to je ta moje cesta, která je jako lehce uchopitelná, jednoduchá, skvělá. Tak vlastně obohatit o to, otevřít se vlastně do toho vztahu jako muž, to pro mě bylo určitě jako nelehká výzva. Fakt mám jako pochopení a soucit mnoha mužema, protože jsem jako prováděl jako stovky mužů nejen v tématu partnerství a vím, že to pro nás muže není úplně jednoduché, protože ta mužská duše, ta mužská bytost prostě má jiný priority nebo jiný nastavení a je potřeba do toho vztahu jako dorůst. Tak tohle mě obrovsky rozvinulo a díky tomu to ukázalo strašně moc jako skrytýho potenciálu mě samotného, jo, milovat sebe, milovat druhý mnohem víc, než kdybych v tom vztahu vlastně nebyl. No, takže tohle určitě mě to přineslo jako obrovský zdroje a kapacity vlastně v mnoha věcech být úplně v klidu, no, ale úplně jako nereagovat na věci, na které bych dřív naskakoval prostě jak, jo, jak prostě nějaký sebestředný prostě nevím co. No. Takže tohle určitě. Všimni si, jak se nám to krásně jako řekněme, skoro uzavírá, protože jak vlastně všechno souvisí skutečně se vším. Jo? Od nějaké fyziky, kvantové fyziky, Bůh ví všeho čeho, jsme došli až k tak zásadní věci mnoha lidských životů a to je partnerský vztah. A vlastně z toho jsme se posunuli až do, řekněme, moudrosti snad, nebo vědění, spíš možná v tuhle chvíli vědění, že vlastně vytváříme hlavně ten vztah se sebou, své vlastní jako poznání. Aby jsme se, když to budu pokračovat v tom, co jsi říkal, mohli se odevzdat a vlastně my se tak, jako bych dokonce řekl, odevzdáváme vlastně plně sobě a tím pádem se dokážeme plně odevzdat i tomu partnerskému vztahu. A ono to potom asi rezonuje zpátky. No, jo, jo, jo. Jenomže tam je hrozně důležitý odevzdat se sobě, co tím je myšleno, protože to může být sobě a sobě. Jo. Odevzdat se sobě jako svý osobnosti, která něco požaduje, něco chce, jo, něco prostě vyžaduje, aby nějak bylo, je taky možnost. Taky je možnost, kterou volí hodně moc lidí, jo, protože nepoznali to druhý sobě a to je vlastně jakoby tý duši a tý, jako k tomu vyššímu záměru v tom životě. Ten, který přesahuje tu osobnost, ta část, která má tu osobnost jako pomocníka tady na tom světě. Jo, ale odevzdat se vlastně tomu srdci a tomu hlubokému, to je jiná kategorie. Jo, protože ta vyžaduje potom po té osobnosti, aby se měnila.
aby prostě překračovala svoje limity a omezení. Protože prostě láska je větší než osobnost. Tak to prostě je. Jo? A to je pro mě to sobě. Jako vlastně se dostat se do toho spojení se s tou svojí duší a s tou hlubokou esencí sebe sama a proč jsme vlastně na tomhle světě. A troufám si říct ze svého jako mnohaletých zkušeností s lidma i se sebou, že vlastně jako jedním z hlavních smyslů jako každého člověka zrození je vlastně jako poznat tu bezpodmínečnou lásku, která vychází z té duše a z toho, co je ještě víš, a umět to vlastně do toho života vnést. Umět to jako prožívat a dělit se o to. Jo. Tom já třeba vidím jako neuvěřitelnou sílu, kterou má každý k dispozici, buď se tomu prostě otevře, jo, a nebo zkrátka ne, nebo jenom v něčem, jo, nebo jenom na chvíli, ale to je ta cesta k sobě, jo, pro mě. Já bych dokonce řekl, že bychom mohli tímto způsobem krásně divákům, nejenom jsme jim, řekněme, něco otevřeli, ale taky vlastně jako poděkovat za to, jak si to teďka fakt jako hezky shrnul, protože my asi opravdu někdy jsme hodně zaměření v životě na ty jednotlivé, rychlé zkratky všeho možného principu a zapomínáme na ty souvislosti, které to zdaleka přesahují. No, přesně tak, protože jo, to zase vychází z toho navyklýho. Jo? Protože ta každodennost, to, co každý den prožívám, to je vlastně z větší části ten návyk. Takže jako to, co není v té každodennosti, co je jakoby extraordinární, to je ta duše, to je to spontánno, to je to nepochopitelné vlastně, tomu lidi nedávají moc příležitostí, aby s tím byli každý den v kontaktu. A to je vlastně jako ten klíč. Čím víc budu v kontaktu s tím jako posvátným světem sebe sama, tím dostanu vodítka k tomu, kam se mám v tom životě vlastně vydat a směřovat. A dám ruku do ohně za to, že když se budou lidi víc zastavovat a budou víc a víc v kontaktu s tím nevšedním, tak jim to bude ukazovat všem hrotně podobnou cestu. A to je miluj bližního svýho, tak jak se říká, víc, miluj sebe sama víc, odpouštěj si víc, odpouštěj druhým. To bude vlastně o tomhle tom. Vytvářej větší harmonii kolem sebe. Protože to je ten smysl, že když je harmonie v tobě, může být harmonie kolem tebe. No a všem bude mnohem líp na tom světě. To je přeci logický, že jo. Když prostě budou lidi spokojenější jenom ze své podstaty, že jsou, tak prostě všem bude líp. Budeme potkávat vyrovnanější lidi každý den a to nás bude inspirovat k tomu, aha, ty jo, to je v pohodě. Ten mluví tak pěkně, nebo ta, jo. No a to je ten dar, o který se vlastně můžeme každý den dělit. Ale když se lidi nebudou zastavovat a poběží v tom křečkovi tím závody každý den, tak je málo příležitostí, jak se setkat s tím neobvyklým posvátným v nás. Málo. No, krásná slova na závěr. Hele, já ti moc děkuju za takový i závěr. A vlastně takový trošku jako návod na konec, jak bychom to mohli shrnout a co můžeme do toho života vnést hned. Já doufám, že se nevidíme naposled. Doufám, že věřím, že se vám tobě a všem kolem tebe, které máš rád, bude moc dařit. Budete zdraví a určitě někdy zase s diváky doufám na viděnou. Já moc děkuju za pozvání. Moc se mi to líbilo. Povídání pěkně to teklo, jak se říká, takže já mám skvělý pocit. Doufám, že i vy, co jste nás poslouchali, tak jste si to užili a něčím vás to inspirovalo. Kéž by aspoň v jedné věci. A budu se taky těšit na nějakou případnou další příležitost po povídání, sdílení. Bude mi ctí. Moc děkujeme a na viděnou a naslyšenou. Díky. Mějte se krásně. Ahoj.